A co naše děti? Rekapitulace první části. Jestliže jste poslouchali a porozuměli vašemu vzdělávání, mohli byste na otázku snadno odpovědět. Kromě toho, když se vás nějaká rodičovská dvojice zeptá na děti, nemáte žádnou možnost jí odpovědět. Už jednou jsem řekl, že děti patří mně. Vysvětlil jsem, že děti patří Bohu. Upozornil jsem vás na skutečnost, že děti vám byly poskytnuty jako půjčka. Je to něco, co vám bylo svěřeno jako úkol, abyste jim pomáhali a vedli je životem. Život dítěte nepatří rodičům a nikdy jim patřit nebude. Patří Bohu. Dovolte, abych vám připomenul, nemůžeme projevit vůči vám větší ohledy než třeba vůči malému Číňanovi. Když lidé kladou takovéto otázky, vůbec nic nepochopili. Pro nás je život jiný než pro člověka. V současné situaci pro vás existuje jen jedna odpověď. Nemáme žádný vliv na to, co se stane. Všechno je v rukou Otce. Jedině On je původcem života a jedině jemu patří. Co se stane s dětmi, záleží jen na něm. Poselství, které jsme dostali, nyní odevzdáváme dál. Nemůžeme však nikomu nic slíbit. Život jednotlivců je nyní v Otcových rukách. Vaše starosti jsou zbytečné. To, co jsme vám dali, by vás mělo přivést k úplnému pochopení. Ale chci s vámi ještě jednou trpět. Pomáhám vám a vždy vám pomáhat budu. Ale musíte porozumět celému obrazu. Člověk se brzy dostane do situace, kdy si mnozí budou přát, aby rychle zemřeli, a budou prosit, aby k ním přišla smrt a vysvobodila je z jejich trápení. Bude tomu tak u mužů i žen, stejně jako u dětí. Bude se to týkat milionů. Víte, že je na cestě pomoc. Také víte, že miliony lidí se dostanou do vesmírných lodí. Zde bylo všechno naplánováno a pečlivě připraveno na jejich příchod. Těm, kdož budou přijaty, zmrzačení nebo utýraní nepochopením druhých, bude pomoc poskytnuta ihned. Tato pomoc bude účinná a stoprocentní. Ostatní zemřou. Je to něco, co jste často vyzkoušeli. Víte, že se brzy inkarnují někde jinde. Zapomenou na všechno. Budete vědět, co se s nimi stalo. Oni ne. To je rozdíl mezi vámi a jimi. Oni budou žít nový život. Nebudou si pamatovat, co se stalo. Nebudou už trpět. Znovu budou žít život s klamnou představou, protože o to žádali. Ti, kdož přežijí, už nebudou mít své přátele nebo příbuzné. Ani děti. Ty nebudou mít své rodiče. Budou však vědět, kde jejich blízcí nyní jsou a jaká je situace. Pochopí-li to, nebudou litovat, protože budou vědět, že život je osobní. Učil jsem vás, že se nemáte vázat jeden na druhého. Nejde to. Zvláště neduchovně. Druzí se chopili výhod této zásady k vlastnímu prospěchu. I když byli negativní, zjistili, že je výhodou být sám. Proto nedbali na své blízké. Představují opačný pól. Oni uvedou do chodu to, co je nyní na dosah. Pochopení této skutečnosti musí být nyní dokonalé. Nemůžete si dělat a neměli byste si dělat žádné starosti. Víte už, že Bůh existuje a že mu patří život. Jsou-li tyto skutečnosti pevně zakotveny ve vašem vědomí, nebudete se bát o žádného člověka. Chápete, díky mé výuce. Nyní se podívejme s klidem a rozvahou na situaci, jaké ve skutečnosti je. Mnozí z vás četli knihy Edemského. Slyšeli jste, že milujete-li jeden druhého a svůj život žijete v souladu se zásadou pravé lásky, nemůžete připustit, aby kdokoliv a jakkoliv trpěl. Proto se pokuste přesunout svoje vědomí mimo zem a zkuste se podívat zvenčí. Ti, kdož si dnes dělají starosti o svoje děti, by měli myslet trochu dál než jen na sebe a své vlastní děti. Pro nás je nepochopitelné, jak mohou na jednom místě dělat všechno k pozdvižení sebe a přitom zapomínat na druhé. Na zemi jsou matky, které se modlí, aby k jejich dětem přišla smrt.
jemně a tiše, tak aby dítě bylo vysvobozeno z utrpení, které mu způsobili druzí lidé svým nepochopením. To je pravý obraz vašeho života a způsob života, který představujete. Někteří lidé chodí do Afriky, někteří do Indie. Ale nikdo nelituje druhé. Jen někdo si uvědomí, co se doopravdy děje. Proto se na zemi stane to, co se nyní chystá. Je to jeden z důvodů. Ptají-li se lidé, můžete jim klidně odpovědět, že Bůh vládne nad životem. Protože byl život zneužit, bude nyní odebrán velké části lidstva. Rádi pomůžeme každému, kdekoliv na zemi. Slibujeme, že můžeme pomoci dětem, pro které dnes na zemi existuje beznaděj a nemají žádnou budoucnost. Tyto děti nevědí, zda zemřou za 2, 8 nebo 10 dní hladem a nemocemi. Trpí a zápasí. Myslíme a pamatujeme na ně. Je pro nás horší dívat se na prodlužované utrpení než na náhlou smrt. Díváme se na ně jinak, protože poznáváme podstatu a zákon smrti. Na zemi se na smrt dívají v různých oblastech rozdílně. Můžeme se zmínit o jedné věci, sever Evropy bude speciálně chráněn. Obyvatelé Skandinávie mají určité vlastnosti, které mohou být použity jako základ. I tady však existuje egoismus. Kdo žije v pohodlí, pociťuje smrt jako nepohodlnou. Kdo musí opustit svůj majetek, bere ji jako hrubou urážku. Ale soused, který trpí, ji vnímá jako dar milosti. Toto všechno chápeme. Život nám nelže. Člověk lže jen sám sobě, protože nebere věci tak, jak jsou. Stručně jsme se zmínili o různých tématech. Nyní byste měli být schopni objevit sebe a poznámkát zákon života. Všechno, z čeho člověk vychází, se k němu vrátí. Ať dobré nebo špatné. Hovoříte-li o těchto věcech s druhými, měli byste si uvědomit obraz, který jsem vám touto školou poskytl. Musíte mluvit klidně, proto si zapamatujte. Každý člověk je víceméně sobec. Jeho já, ego, má vysokou pozici. Vyprávěl jsem vám o přátelství a jednotě. Ale představte si jiný obraz, za vším ostatním bylo vždy ego, jež hnalo jedince dopředu. Byla to touha pomoci nad svými blízkými. Touha mít něco, co druzí nemají. Byly to špatné myšlenky, jež byly hnací silou většiny lidí. Nyní mě nesmíte špatně pochopit. Byli a jsou lidé, kteří pracují podle jiných pravidel. Udělají cokoliv, aby pomohli svým blízkým. Ti vynaloží všechno své poznámkání, duši i tělo na toto dílo. Hlavními črtami člověka jsou však ve všeobecnosti chamtivost a povýšenost. Lidé se nestarají o nikoho, jen o sebe. Dělali jste si mnohokrát starosti, když jste to viděli. Myslíte si, že byste si měli dělat starosti i z toho, co nyní přijde? Není tomu tak. Měli byste být znepokojeni kvůli svým blízkým, protože nesmýšlejí správně a nefakty, před kterými nyní stojí. Měli byste to vědět a pochopit. Nesmíte se znepokojovat pro žádného člověka. Víte, komu tento člověk patří a komu patří každý jednotlivec. Osud žádného člověka se vás nemůže týkat. To je rozhodnuté mimo vás. Můžete však pomáhat a utěšit ty, kteří pomoc a útěchu potřebují. Klidně jim můžete vyprávět to, co jste se naučili. Budou-li se vás potom tito lidé na cokoliv ptát, měli byste jim přiměřeně odpovědět. Člověk se mohl učit dříve a mohl udělat opatření. Už před 2000 lety jsem lidem domlouval. Už tenkrát jsem říkal pravdu. Nejednal jsem s nimi v rukavičkách. Čtete-li Bibli, uvidíte, jak jsem se tehdy díval na lidi, kteří nyní chystají totální válku. Na člověka, který nemá žádné zábrany a zdrženlivost při svém obohacování na úkor svého souseda. Lidé na zemi se nechtěli dívat na má podobenství. Špatně si je vykládali. Využili mě a mé učení k vlastnímu obohacení a k získání moci nad druhými. Věděli, že jednotlivci budou slabí na to, aby hledali sami.
I tehdy jsem řekl, že člověk musí stát na svých vlastních nohách a jít vlastní cestou. Musí prosit, aby mohl hledat v sobě. Co se týče peněžního systému, moje odpověď nebyla nikdy pochopená. Řekl jsem, splaťte císaři, co je jeho, a Bohu, co je Božího. Kdyby lidé pochopili, nedali by císaři nic a Bohu všechno. Žádnému císaři nemůže patřit nic z toho, co má člověk. Nikdo mu nemůže nic vzít. Je to zločin a porušení zákona. Můžete jim říci, jak by měli žít. Můžete jim vysvětlit, jak budou žít děti. Lidé by se kvůli dětem neměli znepokojovat. Je-li člověk sám postižen, začne o událostech přemýšlet. Události, které nyní zasáhnou lidstvo, způsobí, že mnoho lidí změní způsob svého života. Přinášíme vám poselství radosti. Poselství, které si lidé předávali, nebylo poselstvím radosti. Naše poselství vždy bylo poselstvím radosti. Přesto lidé nikdy neposlouchali a nebyli ochotní ho poslouchat. Předstírali a tak podváděli sebe i jiné. Řekne-li vám někdo, dobře, ale proč to všechno Bůh nezastaví? Nebo proč Bůh všemu tomuto nezabrání? Máte odpověď. Můžete jim vysvětlit, že člověk má vlastní vůli. Kdyby nebyla člověku dána, nedošlo by k vývoji. Mohl bych říci, lidé předkládají všechno zločincům a nic Bohu. Dávají své životy zločincům a bojí se Boha. Hovořím-li o zločincích, musíte to chápat ve vztahu ke kosmickému zákonu. Ve vztahu k zákonům života. Jestliže používám slovo zločinci, je to porušení zákona. To, jak se lidé k sobě navzájem chovají, je tragické. Musíte nyní pochopit, že zákon příčiny a následku byl zřízen Bohem proto, aby se člověk mohl vyvíjet a získal větší poznámkání. To v současnosti neodpovídá stádiu jeho vědomí. Proto je nezbytné, aby člověk dosahoval většího vědomí. Můžete se přesvědčit o katastrofickém vědomí a rozumových schopnostech, které člověk má. Vždy však musí existovat svobodná vůle, ať už jde o jedno nebo druhé. Požadavky se však budou v hierarchii úroveň od úrovně zvyšovat. Budou různé volby, protože se stále něco vylučuje. Neustále se přesvědčujeme, že určité věci byly před vstupem na další úroveň smysly vyloučeny. Jinak by to bylo špatné. Bůh dal život a řídí ho. Dělá to s láskou. Dává svobodný život. Představte si, kdyby se Bůh k člověku choval tak, jak se chová člověk k člověku. Pak by zůstal navždy otrokem. Mysleli jste na to někdy? Bůh nechce, aby byl člověk jeho otrokem. Chce ho pozvednout. Chce, aby člověk byl svobodný. Proto existuje tato škola života. Protože známe smrt a život, díváme se na tuto školu jinak. Člověk neuznává, že je to on sám, kdo vytváří tuto špatnou situaci.